Krásný den, moje jméno je Dáša Kravcová a chci s vámi sdílet moje zkušenosti s programem Mark Online. A tady tento program, samozřejmě šla jsem do něho, protože jsem byla zvědavá, co nového Mark pro nás přichystal. A protože ho znám od roku 2013, tak vím, že pokud s něčím vyjde, tak je to kvalitní. Není to proto, aby tak nějak jenom si nabalil kapsu a naplnil bankovní účet, ale protože prostě mu něco zase dává smysl a chce to předat dál. A protože za ty roky prostě už jsem opravdu prošla hodně markových akcí a vždycky to přineslo do mého života nějakou hodnotu a kvalitu, takže jsem do toho zkrátka šla. Tady na tomto programu oceňuji hned několik věcí. Každopádně taková nejhlavnější, možná to neuslyšíte jenom ode mě, je hlavně jeho pravidelnost toho programu. Protože když jdete někam na seminář, jste z toho nadšení, že jo? Ale ono to nadšení většinou nevydrží úplně dlouho. Když to tady je to vlastně rozprostřené buď do 2 týdnů nebo do měsíce, nevím, jak to Mark bude dělat teďka. My jsme to měli ze začátku po 2 týdnech, potom po měsíci. A na tom je úžasné to, že vlastně máte čas ty informace vstřebat a zažít, dát je do praxe. Takže vlastně vidíte, jak to funguje, jestli to funguje, jakože to funguje. Takže potom opravdu jdete krůček po krůčku a vstříc tím k těm vašim snům, vašim cílům. A toto je super. Další věc je, že tady Mark předává opravdu ty svoje tipy, ty svoje zážitky, zkušenosti, co jemu vlastně fungovalo na té jeho cestě. Takže je to takový svým způsobem i mentoringový program od člověka, který opravdu je úspěšný, má krásné vztahy a má fungující biznis, několik biznisů. Takže opravdu je to člověk, o kterého minimálně já konkrétně se vždycky budu ráda učit. A je pro mě důležité to, že to není jenom, nejsou to přeříkané fráze, ale jsou to opravdu zkušenosti z praxe. A to, že to Mark opravdu žije. Takže toto je další věc, co si na tom velmi cením. A třetí věc v neposlední řadě je úžasná komunita lidí. Protože někdy, když se vrátím k těm seminářům, přijdete ze semináře, jste celý nadšení, ale nevidíte, nemáte úplně podporu těch svých nejbližších. A zkrátka někdy člověk prostě potřebuje cítit tu oporu, že v tom není sám, to, že chce dělat věci jinak. Takže tady je komunita úžasných lidí, kteří vás podpoří, kteří vás vyslechnou, kteří vám pomůžou, když budete potřebovat. Takže toto je taky úžasná další přidaná hodnota, které si velmi cením. A určitě tady tento program doporučuju, ať už vás to přitahuje z jakéhokoliv důvodu, tak nic není náhoda, takže když do toho půjdete, určitě neprohloupíte. A určitě doporučuji. Takže děkuju za pozornost a mějte se krásně.